Tak a i všem, dneska jsme si připravili hosta, který je víc než povolaný. S klidem můžu říct, že se podílel, stále podílí na rozvoji českého skateboardingu. Je to milovník vychlazeného piva, vyznávač punku. Je to organizátor největší české skateboardové show, vlastně akce za tenhle rok, nebo za tenhle rok, za posledních spoustu let. Jsem moc rád, že můžu v dnešním díle přivítat Tomáše Rejmana. Ahoj Honzo. Ahoj Tomáši. Prosím tě, kdy jsi ty byl poprvé ve skate shopu? A nemyslím tím jako majitel. Nějaká vzpomínka? Jo, když jsem byl malý kluk a moje babička Olga žila na Maswell Hill v Londýně 10, v severním Londýně, okay. Tak tam byl klasický skate shop. Byl to v roce 1990. S mým tátou, kde prostě pro mě to byl úplně jako, jak bych to řekl, prostě království, jako jiná planeta. A pořídil jsem si skate, který ho mám do dneška. Je to Vision Psycho Stick. A tenkrát prostě se jezdilo tady, že jo, jenom v rampě, a nebo se jezdily slalomy a skákalo se do vejšky a do dálky. A mě prostě hrozně bavilo koukat na Zobáka a na další kluky, co jezdili s ním na strahovský rampě. Takže jsem si koupil tuhle tu desku a to byl můj první skate shop, který jsem viděl jako reálnej, a bylo to... Bylo to inspirací do budoucna? Bylo to pro mě inspirací do budoucna. Ale člověče, ono to bylo dřív, si teďkon vzpomínám. My jsme tam totiž, táta dostala výjezdní doložku a bylo to v roce 1989 vlastně na jaře. Takhle to bylo ještě. 89 na jaře. Bylo to půl roku před revolucí. A teď jsem se na to vzpomněl kvůli tomu, že já jsem byl poprvé v Americe za mámou, která emigrovala do Ameriky někdy v roce 87. A nám komunisti dali výjezdní doložku na jaře 87. A takže půl roku před revolucí jsme jeli do Londýna a od tam teď jsem letěl za mámou pak. Super, super. Prosím tě, Tomáš Rejman. Kdo je Tomáš Rejman? Všude čtu, že jsi organizátor Mystiku, ale to je přece nějak málo. No, tak zaprvé jsem Tomáš Rejman, ale to je úplně... Promiň, jsem to... Ne, vůbec se jde obluvit. Jsem řekl Rejman, já jsem se na to celý den dneska soustředil. Jsi Rejman nebo Rejman? Mě říkají prostě, jak živá Rejman, Rejman a tak dále, Rejnok. Takže mě je to úplně jedno. Okay. Ale jenom tak pro, abys věděl. Ale ta otázka byla teda, kromě organizátora Mystic Cupu, no, já jsem, protože jsem od 6 let bydlel tady na Strahově, kde teď jsme tady u Tomáše, a takže my jsme tenkrát jezdili, to jsem ještě vůbec jako neznal, ani nebyla rampa na tom Strahově, to byla někde v Judě, v Uldě, jestli se nepletu, a my jsme jezdili downhilly, my jsme jezdili prostě z kopce. Tenkrát si myslím, že ani nebyl nikdo tady, kdo by dokázal olíčko, že? Takže nám dávalo smysl jezdit z kopce. Okay. A takže z toho vzniklo to, že když jsem měl tenkrát tu desku, jak pak jsme si nějak tak začali lisovat snowboardy, jsem si vylisoval pár skateů, skateových desek. A vlastně tady na garáži, kousek odsaď, no v garáži jsem měl nějaký lisy a stahováky, a táta prostě mi opatřoval skelný laminát a polyesterový lepidla, epoxidy. Takže výrobce skateu i? No ne, to ne. Ty ne, jsem ne. Si udělal asi 2 nebo 3 ne, desky, ne. Ale já jsem tenkrát lisoval snowboardy, a protože tady se to nedalo koupit, měli jsme nějakých pár časáků, v té době ještě černobílejch, tam jsme kopírovali ty tvary, tenkrát jsme dělali ještě vlašťovky, prostě o nějakým jako twin typu, tenkrát ještě vůbec nikdo neuvažoval, jezdilo se prostě directional, prostě dopředu, a to byla skvělá doba. A prosím tě, jenom ať se vrátíme, takže organizátor Mystic Cupu? Já jsem organizátor Mystic a Skate co Cupu. Tam, co tam toho ještě? My tomu říkáme Mystic Skate Cup, ale prostě
organizátor mistrovství, mnoho mistrovství České republiky, asi 11 let pohárů českého skateboardového poháru. A tenkrát jsem dělal, nebo donedávna jsem ještě dělal distribuci skateových značek a i nějakých snowboardových a tak dále. Měli jsme krám, který jsme zavřeli třetí měsíc pandemie v roce 2019 včer. Vnu nám skončil nějaký asi 20letý nájem, takže jsme vlastně ukončili to v ten nejlepší čas, protože v dnešní době prodávat skatey, když je spousta e-shopů, ať už je to Super Sklep nebo Blue Tomato a tyhle ty prostě obří v zahraničí, který prostě sekají ceny a tak dále. A i u nás v Čechách je taková konkurence, že vlastně mi to nedávalo smysl a proto dělám radši produkci a provoz skateparku na Štvanici. Dobře. Co ty jsi dělal předtím, než jsi otevřel, měl jsi dřív skate shop nebo Misty Cup? Nejdřív jsem měl živnostňáky, už někdy od roku 86 jsem měl živnostňáky vydaný živnostenským odborem tady na, tenkrát to nebyl obecní úřad, národní myslím, na Národním výboru, tady dole na Smíchově. Jeden ten živnostňák byl na kreslení a konstrukci snowboardových prken a druhý byl na výrobu a prodej snowboardových prken. Byl takhle specifický prken. Živnosti. Jo, takhle, oni vůbec nevěděli, ale udělali pro mě tuhle kategorii. A protože Váša byl na jiný Praze, že jo, Růkové taky na jiný Praze a tenkrát tady nikdo jiný moc snowboardy nelisoval. Ještě Lukáš Schrader, který si myslím taky ten živnostňák udělal někdy pak po mně a ten to dělá do dneška, že jo, LTB Snowboards. A prostě potom jsem, jak jsem se dostal za mámou, tak jsem jezdil často do Kalifornie, tam jsem si prostě udělal kámoše přímo ve Volcomu a v dalších firmách, které tady nebudu jmenovat, těch bylo hodně. To mám tady samostatnou otázku, že já bych se jí rovnou zeptal, protože už mi na ní odpovídáš. Znáš se spoustou distributorů z Ameriky. Jak ty se k ním seznámil? Bylo to tímhle, že jsi tam takhle odmala jezdil? Já se k tomu dostanu, ale tenkrát prostě vlastně nějak tak spontánně jsme začali vozit ty skatey, ale ty se mě ptal, jak jsem začal. Tak nejdřív bylo to lisování těch prken, snowboardovej hlavně, potom v roce, jestli se nepletu, 91 jsme s mým bráchou otevřeli Mystic Sports, se nejdřív jmenovala ta firma. Ten krám jsme nazvali Svatyně nových sportů. Tam nebyly jenom skate, že? Ne, tam byly i horský kola Specialized, který jsme vozili. Já jsem se staral o takové ty značky, které mě bavily, to znamená skatey, snowboardy a ty horský kola, ale můj brácha tam tenkrát vozil ještě sportovní obuv New Balance a takovou pofidérní značku jednu, která mě vždycky prostě v tom krámu trošku štvala, ta se měla No Fear, bez strachu. Už jenom ten název jako mluví sám za sebe. To frčelo, ale taky mě to úplně jako, taková, nebral jsem to jako do skateu úplně. Tak já nevím ani, co to bylo, jestli windsurf nebo jakoby surf, ale... Já jsem to viděl na autech tuningových. Ano, tuningáři to milovali bez strachu, ale vlastně ta firma vůbec o tuningu nebyla. To znamená, že to bylo úplně mimo realitu, ale pak jsme se s bráchou rozešli, protože já jsem na to měl jiný názor a odstěhoval jsem si vlastně všechny ty brandy v roce 93 už do Štěpánský. Mm-hmm. Do té adresy 31, kde jsme byli asi 15 let a kde už prostě se mnou prostě byl Ivan Pelikán, že Zobák, prostě česká legenda a vlastně bych řekl nejvýraznější vůbec tvář českého skateboardingu a rollerbladingu. To jste měli spolu? Na půl? Ano, byl tam nejenom on, byl v té firmě ještě Radek Teichmann, který teď má firmu Mystic Constructions, která vznikla z Mystiku. A ještě tam tenkrát byl čtvrtý partner, byl Pavel Hertl. V té době výborný skejťák streetový, myslím, že měl nejvyšší olíčko. A takhle jsme to dělali spolu prostě leta, pak nějak Pavel odešel.
A pak u Ivana, možná teď trošku přeskakuju, ne, ale já to rovnou dopovím, tuhle otázku, nebo tady to, o čem se bavíme. To běžně proškrtává, na který mi odpovídáš. No, prostě povídám. Ivan chtěl dělat herectví, kterýmu vždycky tíhnul a dělá v divadle Bratří Formanů, hraje prostě, má tam vedlejší, možná i větší než vedlejší role a baví ho to. Hraje se to pořád, to představení? Tam jich je několik těch představení. Jo. On je nevíc, jo? No, oni, tak Bratři Formanů, divadlo Bratří Formanů má těch představení. Jo, ale já myslím Zobák, jestli se vyskytuje i v těch jiných. Jo, jo. Hraje ve všech v podstatě. A jezdí hodně do Francie, ale i do jiných zemí a tady v Čechách prostě, takže on je spokojený. A my jsme si s Radkem řekli, že prostě vlastně nebudeme míchat v obchod s výrobou, nebo tenkrát výrobou překážek a později do dnešního dne se stavěním nejlepších skateparků vůbec tady, nejenom v Čechách, ale myslím si, že i ve střední Evropě, nebo možná některý skejťáci říkají, že Mystic Skatepark ve své době, vždycky, když jsme udělali novej, takže je to nejlepší vlastně jako streetový spot, nebo ne spot, streetový skatepark, protože spot je na ulici. V Evropě teď nás čeká, chci ho přestavit, protože už je ten design starý asi 6 let. Z důvodu finančních prostě nejsme schopni ten skatepark postavit novej, je v dnešních cenách 3 miliony a prostě to nejde jen tak ufinancovat. Ale takže takhle zbyly ty začátky, no a prostě jsme jeli od roku 93 až vlastně do toho roku 2019 ve Štěpánský, někdy uprostřed téhle doby jsme se šoupli z té legendární 31. Z Vinohradský? Nebo? No, už mluvím o Mystic Skates. Z Vinohradský jsme se šoupli, kde jsme byli od roku 91 do 93, aha, Mystic Sports. Tahle epizoda pro mě skončila, no a pak jsme od roku 93 jeli s těma třema klukama, který jsem jmenoval, jsme jeli už čistě jako skateovo-snowboardový shop, kde už nebyly žádný další věci jako mountain biking nebo nic takového. Takže úplně do pohody, tenkrát nás to bavilo, sponzorovali jsme prostě týmy, měli jsme neuvěřitelný tým ve své době. Vy jste měl vlastně jeden z prvních skate týmů. Myslím si, že první, kdo tak trošičku se snažil podporovat, abych byl prostě v tomhle upřímný, byl Rock'n'Roll Skateboards, který Tomáš Potůček, myslím, že měl nějaký náznaky sponzoringu, ale to, co my jsme pak udělali, s tím se to nedalo srovnávat, protože my nejenom, že jsme prostě ty kluky podporovali skejtama, prostě vlastně vším tenkrát, jo. Tenkrát prostě jsme jim dávali boty, prostě v oblečení a tak, protože těch krámů tady bylo málo, my jsme těch značek vozili v jednu dobu na jednou, třeba 20, a dá se říct, že tenkrát jsme ty prachy přehazovali vidlema, takže prostě, ale nikam jsme vůbec, jsme se nekoukali do budoucnosti, takže jsme veškeré ty výdělky dávali prostě do týmu a do různých jako výprav skejtových a dělali jsme ten český skateboardový pohár, kde jsme sice měli pár sponzorů, ale ty to vůbec nezaplatili, jsme platili ze svýho, včetně mistrovství ČR. A pak po našich zádech vlastně vylezli takový ty obchodníci, kteří si všimli, jehle, skateboarding, to je prostě, to je zajímavý jakoby způsob podnikání. Mnoho z nich vůbec nebylo nikdy skejťákama. Byla to pro ně příležitost té době, protože to byl boom, jak vydělat prostě peníze. A já teda se taky nepovažuji za nějakého skejťáka ve smyslu toho, jak to znají dneska lidi, protože dnešní skejťák musí umět, že jo, olíčko a prostě, když to v době, kdy jsem jezdil já, tak prostě jsme jezdili downhilly. A na těch skejtech se ani moc dobře olíčko nedělo, i když se dalo udělat, ale my jsme jezdili downhill, ale dneska prostě skateboard je bez olíčka, jakoby vůbec se nehneš. Ale jenom co chci říct, že jsem fakt jezdil na skejtu prostě leta, downhill, miloval jsem to, ale ty ostatní prodejci i skateového vybavení často vůbec neměli ze skateboardem nic společného. Byli to takový trošku pofidérní snowboardisti,
No a ty vylezly pak po našich zádech a my jsme pomalučku šli dolů a já jsem dneska šťastný, že nejsem překupník cizího zboží, protože já jsem vlastně začal jako výrobce, že jo. Pak jsem byl sice překupníkem, stejně jako jsou dneska oni, ale založenýho překupu na tom, že to byli mý kámoši, v naší firmě pracovali za ty léta tři amíci, například David Alden, který byl jeden z prvních sponzorovaných jezdců od Barton Snowboards, pak tady u nás byl John Furtmeier, spolumajitel a zakladatel Volcomu, pak tady pracoval tři roky Carl Smith, což byl designér Volcomu, pak tady byl Mike Parillo, který je dneska jeden z nejslavnějších designérů pro Liptek a vůbec pro Mervin Manufacturing a pro Volcom, Dan Peterka, Peterka vymyslel Crookit. Ano, ano. Tam. Nebo nový Crookit, teď to nechci plést. No, K-Grind, no. Jo, jo, no, je ta Crookit, no, jo, jo, no. Je to tak. To prostě... Ten pracoval u vás, jo? Ten, ne, nebo ten ne? Tady pro, ten, ty tři, co jsem vyjmenoval, nebo čtyři vlastně, to má ten David Alden, John Furtmeier, Carl Smith a Mike Parlotti pracovali vyloženě v té firmě. Ale Dan Peterka, který jsem jezdil často, protože má českýho tátu, neumí česky nic jiného, se česká holka a guláš a pivo, prosím. Jako, tak ten tady působil ve firmě, že nám dělal prostě třeba grafiku, designu, protože na plakáty, na Mystic Cup, než jsme začali spolupracovat s Martinem Fischerem z Paralelního polisu, ale prostě... Tak to dělali tyhle kluci. Já chci říct, že jsme na rozdíl od těch jiných firm, jsme fakt byli propojení prostě s tím místem, jako, kde vlastně tohle všechno vzniklo, z Kalifornie jižní. A pak prostě z toho vzniklo vlastně jako to další, to, už to nebyl obchod, ale to bylo prostě dělat ty závody, vzniknul z toho Mystic Cup. A další kamarádství třeba s Davem Duncanem, prostě což je legenda, který nejenom, že je prostě legendární jezdec, že jo, bazénovej, ale je to vlastně fenomenální komentátor nebo announcer skateových závodů, ale i velkých snowboardových, včetně olympiády, prostě třeba první King Size olympijská prostě halfpipe někde, jak byla Salt Lake City olympiáda, tu komentoval on, X Games komentuje, Dew Tour a tak. Takže tam vzniklo spousta dalších přátelství, ale to už nebyli lidi, kteří by pracovali vyloženě jakoby u nás, to byli lidi, kteří s nima spolupracují. Saša Steinhorst, na to bych nerad zapomněl, ten umřel před rokem a půl. Prostě skvělej skejťák, ten zase ze San Francisca, prostě trošku severnější než ostatní ty všechny firmy. On pracoval v Think Skateboards, Adrenaline Skateboards a co tam ještě bylo? Foundation. No, výborná značka, tohle jsme taky vozili. Takže ten bohužel umřel na rakovinu prostě krku. A taky vertkář a bazénový jezdec, ale i trošku strýťák, tak. Takže tak, no a pak z toho vzniklo spoustu přátelství se skejťákama, s kterýma se prostě vídám do dneška, ale i snowboardistama, prostě s kterýma se vídám, ať už je to, nevím, Runcliffe Berg, Remy Stratton, nebo prostě spoustu dalších, těch tady nechci vyjmenovávat, s kterýma jsem jakoby v častém kontaktu, nebo já nevím, ve snowboardu třeba Jamie Lynn, který namaloval na štvanici takový tu grafitku, co tam máme a tak dále. Prosím tě, můžu se tě zeptat, jak ty se za toho totáče naučil anglicky, když jsi začal jezdit, nebo se to učil při tom cestování? No ne, tak moje máma, která dělala, a do dneška dělá, ona je profesorka biochemie, teď na americké univerzitě, ale předtím pracovala, než zdrhla v roce 87, dělala výzkum na Petřinách ve výzkumném ústavu makromolekulární chemie a měli spolupráci s Anglií, ale i s Ruskem.
kde mimochodem teď probíhá válka, tak vím, že mě máma vždycky učila, že protože táta mi říkal, že komunisti a Rusáci jsou svině, tak mi minimálně třeba 3x-4x denně jsem to slyšel, celý dětství. A máma to jako pokyvovala, ale říkala, ale nezapomeň, Tomáši, že v Rusku je spousta velmi inteligentních lidí a nadaných lidí a ta věda tam prostě v té době byla na vysoké úrovni, takže tak na okraj. A ty za to vůbec nemůžou, to jsou úplně normální lidi, kteří dneska budou úplně v prdeli, ale o tom tady není dnešní rozhovor. No, ale co chci říct, že máma prostě byla osvícená, ona uměla vždycky dobře anglicky, protože měli spolupráci ten ústav makromolekulární chemie, jak s ruskýma výzkumnými pracovištma, tak s anglickýma univerzitama, jezdila prostě na dvě univerzity v Anglii, takže mě k tomu vedla vlastně od malička a tenkrát v dnešní Drtinově ulici tady na Smíchově, kde myslím francouzský liceum teďko na vedle toho je nějaká ta základka jazyková, kam jsem já chodila, se jmenovala základní škola Nikose Bolyanise, tak mě tam přihlásila. A to byla jedna ze tří jazykových škol v tehdejším Československu, který učili ne ruštinu nebo němčinu nebo francouzštinu, ale jedna ze tří, která se specializovala na angličtinu. A já měl to štěstí, že jsem byl poslední ročník, který měl angličtinu od třetí třídy a ruštinu jako druhý jazyk, protože to byla povinná, až od pátý. Na běžných státních školách byla ruština jako jeden jediný jazyk od čtvrtý třídy. Takže já jsem vždycky, jako jak jsem to, to byly nějaký sedmdesátky, ne? No, tak já jsem se narodil 660, teďko je mi 55, bude mi v září 56, takže se spočítal, jsem šel. Bylo to na základce teda, no, to bylo, no, až od třetí třídy. Ona, tato jazykovka, brala děti až od třetí třídy do té osmí. Ale měl jsem to štěstí, že jsem byl v posledním ročníku, který měl angličtinu od třetí a ruštinu až od pátý. A měli jsme skvělou učitelku, která se jmenovala Tůmová. Do té jsem byl zamilovaný už tenkrát. Ona byla mladá, jí mohlo být tak 28, že jo. A promiň, že ti do toho skočím, ta angličtina se tam učila, byl to nějaký dozvuk toho pražského jara, nebo je to z těch 60? To nebylo přece úplně běžný, že by. Já si nejsem jistý, jestli to byl dozvuk pražského jara, ale přece si musíš uvědomit, že Česká republika nebo Československo byla před druhou světovou válkou prostě světová velmoc, technologická, prostě industriální, zemědělská, prostě. To jo, to, ale pak jo, ale, to potlačilo. Potlačilo, mě, ale, že ale furt jsme na tom byli nejlíp. Když prostě skončil východní blok, tak Česká republika, no Československo, bylo neporovnatelně na tom líp, než třeba východní Německo, nebo Polsko, nebo Maďarsko. A jenom navazuju na to, že z té první republiky my jsme byli nejdál, měli jsme nejblíž k tomu západu. A ty komunisti tady prostě zničili hodně věcí, ale některé ty jakoby směry a takové ty kořeny tady zůstaly a myslím si, že ta škola tam podle mě fungovala prostě, než já jsem tam přišel, podle mě už třeba 20 let, jo. Takže nevím, jak ona vznikla, byla skvělá a ta angličtinářka byla velmi dobrá na tu dobu. A vlastně nás naučila perfektně jako slovní zásobu, jak složit větu, gramatiku. A pak jsem tu angličtinu si dodělal, prostě když jsem začal jezdit do té Ameriky, kde já jsem byl asi 28krát nebo 9krát do teďka. Je to, že jo, díky tomu, že tam mám mámu. Jo. A takže mám takovou základnu v tom Salt Lake City, tam pod těma božíma horama nejlepšíma. Ale vždycky mi dá auto a nějaký prachy mi dala tenkrát a jel jsem za klukama do Kalifornie, ale já jsem nejkratší dobu v Americe byl asi 3 týdny a nejdelší 6 týdnů, takže já tam strávil vlastně několik let mýho života, když to sečte. A takže tu angličtinu jsem pak tam, už to zase zapomínám, musím říct na rovinu, ale když jsem tam byl třeba 2-3 týdny s těma klukama, tak už jsem vlastně vůbec nepřemýšlel v češtině. No, to prostě ti přijde a mluvíš anglicky. No. Dobře, dobře. Teďka k Mystic Skate Cupu. Teďka budu citovat článek jeden z roku 2018, kde si odpověděl, nemám tady tu otázku, ale tu si asi lehce domyslíme, kde si odpověděl, přijedeš na štvanici, koukáš na závody, poslechneš si kapely, dáš si pivko, strávíš 3 dny s kámošema.
Já myslím, že lepší už to být nemůže, si řekl. A já se ptám, opravdu to nemůže být lepší? Může, samozřejmě. Vidíš tam někde nějaký slabší místo? Já jsem to řekl vlastně před chvílí, že ten skatepark jsme se snažili vždycky třeba jednou za 4, maximálně 5 let obměnit. Dokonce jsme jednou měli periodu jenom 3 roky. Tím myslím úplně jako ho dát dolů a postavit novej. Ale tenhle, ten, co tam máme teď, už tam stojí 6. nebo 7. sezónu. Ale děláme tam nějaký dílčí úpravy, třeba vyměníme nějaký bedny nebo raily. Ale takže vidím, že se dá zlepšit Mystic Cup v novém jakoby konceptu, ale my vždycky budeme udržovat vyšší překážky, větší bengy, větší raily, prostě delší schody, trošku bych řekl obtížnější tvary pro mnoho skejťáků. Nikdy to nebude nějaká placička, prostě přiblbláč, který je to všude, show hlavně. Jo. Tohle to je, ani to není o show. A pro ty diváky by to bylo zajímavější, to bude určitě zajímavější, když to bude takhle. Ale my ho stavíme s ohledem na Mystic Cup. My ho totiž nestavíme s ohledem na denní provoz. A ty skejťáci nepotřebujou někde prostě se odrážet nebo nemít vlastně smysl, kam mají jet. Jo. Takže my se ho snažíme postavit tak, aby prostě se dalo jezdit dokola bez toho, aniž bys musel nějak pušovat. Když to umíš, tak to můžeš prosurfovat. A samozřejmě prostě pro tu show je to lepší, když ty kluci prostě se dostanou prostě do výšky, já nevím, 2-3 metry, nebo do dálky prostě 6 metrů, než aby někde jsme se snažili napodobovat prostě to, jak se to vyvíjelo poslední dobou, i když teď na olympiádě jste už zase viděli všichni, že už tam zase jsou velké překážky. Jo. Takže jo, ty placičky, jak vždycky říkali, a vy jste nemoderní a tady prostě to už se nejezdí, my jsme s tomu vždycky s Radkem smáli. No. Ale dá se zlepšovat i to třeba, že teď zrovna pracuji, chtěl bych přivést letos Pennywise, se skateovou kapelu, kterou jsme chtěli dlouho. Jsou kámoši od Duncana, od Volcomu. A takže můžeš pracovat na zlepšení prostě interpretů. Můžeš zlepšovat na prize money třeba. Byla doba, kdy jsme dávali 50 tisíc, jsme dokonce měli asi jednou nebo možná dvakrát. Ale teď už několik let máme 30, ale i 30 tisíc dolarů je hrozná darda, nějakých 800 tisíc. Jo, nebo 700, nevím, podle toho, jak kolísá dolar. No a my prostě se řídíme, nebo já prostě se řídím tím, že pro mě na Mystic Cupu, když o něm přemýšlím celý ty dlouhý léta, tak je to založené na tom, aby byli spokojení jezdci. To je na prvním místě. Když budou spokojení jezdci, tak budou spokojení i diváci. Když budou spokojení diváci, budou spokojení sponzoři a média. A tím pádem, když tohle se všechno se podaří uzavřít, jak jsem spokojený i já. Takhle se na to koukám a myslím si, že za těch let už jsem slyšel od hodně těch skejťáků, že tenhle ten jako pattern je tam cítit celý, že to se mi podařilo jako překlenout i ty horší roky. A že na mnoha závodech ve světě to tak není. A to zázemí je důležitý. Je důležitý. Například prostě na jiných závodech, kde jsou oddělení diváci vlastně od těch závodníků, nebo se to jede v hale, nebo se to jede třeba na Seal Beach v Americe, v Kalifornii, kde si nezapálíš, nějaký jako drink si tam neobjednáš, možná tam dostaneš nějaký pivo, který prostě má 8 stupňů a tak dále. Skončí závody, diváci se rozejdou, rozumíš? Takže to je takový umělý. Divadle. No. A proto my to nazýváme, to jsme tak neměli, ale někdy asi po 6 nebo 7 ročníkách Mystic Cupu nám kluci říkali, že tohle je this is the real skate contest. A dali jsme si to vlastně, možná to někdo mám napsaný, člověče, tady
The Real Skate Contest. Jo, je to tam na desce. Že vlastně takhle si to vždycky oni představovali. Ale já jsem si tak představoval za Komára, když jsme jezdili prostě z toho kopce tady po Strahově, že takhle tenkrát, že jo, už v Americe se jezdili bazény a účka, to tady moc nebylo, až pak v Týhodělfůdě a na Strahově tady, tak já jsem si to takhle představoval, že takhle tam nějak probíhá ty závody. Tak jsem tak začal dělat. A pak jsem zjistil, že vlastně takhle to probíhá třeba ve Skatopy v Ohio, jo? Jak se jmenuje ten blázen Tome, co má Skatopy, taky můj kámoš, no výborný, Bruce Martin, úplnej borec, do dneška mi tvrdí, že má ten skatepark hned vedle těch hal, kde CIA schovává ty roztřískaný ufouny. Jako Area 51, jo. No, ne, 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 Area 51, to je v Nevadě, to je, okolo toho jsem jel. Oni jich budou mít asi víc těch areálů, americká armáda. No, ale tohle je v Ohio a tam prý má roztřískaný ty ufouny, ta CIA. A on je teda ufoun taky, takže nevím, jestli mu můžu věřit. Ale tam se dějí takový závody, dokonce ještě bych řekl daleko pankáčtější než u nás, protože tam to není ani ze vstupným. A tam je to, že se sjedou vlastně jenom skejťáci a kaliči. Tři dny tam pálejí ohně, občas to trvá tři dny, občas pět dnů, jim to uprdele. Hrajou tam totální šílený punkový kapely a tak dále. A prostě bych řekl, že to je jakoby ten asi nejostřejší závod, prostě, jaký si dokážu já představit. Ale to, jak to děláme my tady v Americe, vlastně už dneska ani není možný takhle něco dělat, protože oni mají jinou legislativu, že jo. A spousta věcí. V Americe už ta svoboda prostě není taková, aby si vůbec mohli dovolit tenhle formát závodu. Tady je to jeden velký mejdan, že jo? To v Americe už by asi nešlo. Jako. Je, ale přitom je baví i, jak je ten závod zorganizovaný a ta úroveň toho skejtování, ty skejťáky, který pak se začlení do toho obřího mejdanu, tak je baví, že i ta profesionální stránka toho závodu. Prosím tě, teď se vrátím trošku na začátek Mystic Skate Cupu. Jak bylo těžký vybojovat si na magistrátu, na té Štvanici, ten ostrov, jestli byly potřeba nějaké obálečky tučnější, nebo jste se domluvili tenkrát, nebo bylo to těžký, jednoduchý? Já myslím, že já i Radek Teichmann jsme nevědomky přiváděli celý léta spoustu úředníků k šílenství, protože mě třeba se jednou stalo, když jsem byl na ČEZu kvůli Mystic Cupu, a chtěl jsem prostě jako pro ně jako udělat podporu, že jo, nějakýho programu ČES, nějaká zelená energie nebo něco takového. A nebudu jmenovat, ale jeden pracovník mi furt něco naznačoval s nějakýma dětma, já mu říkal, no já mám taky děti, a on mi říkal, to je ale drahý, že jo, mít ty děti. A já říkám, no jasně, to je drahý, a všechno se mu to hrozně líbilo. No a pak prostě nic, tak volám, jestli něco, a on říká, no, že se rozhodli, že Mystika podporovat nebudou. A tak jsem to jako řešil jako s klukama, co dělají marketing a nějaký promo. A to říkal, no, tak takhle se říká o peníze. Jako. Takže já to vůbec nepochopil. My to opravdu celá bezelstně celý léta děláme na základě toho, že si myslíme, že tu plochu tam nejde líp využít. Jako upřímně, jo. Tam prostě nás chtělo vyšoupnout už mnoho různých organizací, lidí, tenis, to chápu, ty jediný měli tak trošku jako relevantní touhu tam rovnou si spojit ten jejich obří areál s tím, co mají teďkon za skateparkem, jak tam udělali na bývalém prostě place, kde byly volejbalové hřiště, jak si udělali tenisový, kde byl Slavoj. Ale my jsme to nechtěli přemístit, já jsem toho panu Šavrdovi z první ČLTK prostě tam o tenisu řekl, jak to pochopil, už to ani nechtějí, my jsme s nima v pohodě a město vlastně napříč všema těma primátorama, ale i politickýma stranama nás vždycky podporuje, ale z těch jako vysokých míst, to znamená přímo od primátora nebo těchto náměstků nebo i oddělení mládeže nebo školství, mládeže a sportu, jaký odbor, ty nás taky podporou, ale
to ta jako odbor pronájmu majetku nám dlouhodobě nechtějí dát nějaký dlouhodobý pronájem, takže tam jsme vlastně nějakých 28 let, platíme nájemný na základě faktického užívání plochy, ale například díky tomu, že nemáme vlastně podepsanou dlouhodobou nájemní smlouvu, tak nemůžeme žádat ani o finanční podporu, tak jako 99,9% pražských sportovních klubů, nebo jak se tomu říká oddíly, nevím, tak ty, když jsou buď v nájmu nebo ve svém, tak můžou žádat o tyhle ty prostě investiční finanční podpory. Granty třeba. To my nemůžeme, takže my na ten skatepark scháníme vlastně tím, že děláme Mystic Skate Cup, světový pohár, díky tomu máme sponzory, z toho to platíme a takhle jsme si vydělávali prostě většinu těch peněz, co v tom skateparku je, tak je zaplacená z Mystic Cupu, a když jsme ještě přehazovali ty prachy vidlema, tenkrát v těch devadesátkách, tak z našich vlastních výdělků. Aha. Tenkrát jsem to nedořekl vlastně, jak mi to došlo, že my jsme si ty peníze neschovávali a nebobtnali jsme tu firmu, jako všichni ostatní. Dneska tady máš firmy, které mají distribuce a mají 4 krámy a e-shopy a mají zboží třeba za 60 milionů na skladech, to o tom se nám nikdy ani nezdálo, ani jsme tak nechtěli. Jo. Takže takhle jsme prostě řešili to, že nemáme ten dlouhodobý pronájem, že si na to vlastně vyděláváme sami. Což si myslím, že taky oni vidějí, pomohli nám s tou malou střechou nad bazénem, pomohli nám s oplocením, jednou nám pomohli, že nám dali nějakou finanční podporu na stavbu nového skateparku. A těch skateparků tam bylo od začátku podle mě 6. Jo, rozumíš, takže tak, no. Jaký den tě na Mystiku baví z těch 3 nejvíc? A proč samozřejmě? Mě baví jednoznačně nejvíc neděle v finále. A musím říct na rovinu, že to je jediný, na co koukám. Protože... Máš asi jiný starosti. Málo že kdo to ví, ale já vlastně furt něco řeším. A protože my nejsme velká produkční parta, to bychom ani nezaplatili. A opravdu děláme s velmi vyváženým rozpočtem. Když jsme ještě neměli střechu, tak jsme na jednom Mystic Cupu prodělali 800 tisíc a ten další rok jsem ho nemohl pořádat. Takže jsme vynechali jeden Mystic Cup tenkrát někdy před 15 lety po tomhle tom fiasku finanční. A pak jsme ho nepořádali ve 2019 kvůli covidu. Loni, když byl covid, jsme ho dělali. Ale my prostě jsme malí, takže já na to musím furt makat až do toho vlastně finále. Takže mě baví koukat na finále. Že? Logicky je tam nejlepší skateboarding. A z tebe to hlavně spadne. Ze mě to spadne, pak přidáme prize money a pak prostě mejdán a tam už prostě nemusím nic řešit. Jsem tam s kámošema, se skejťákama. Okay. Takže mě baví jako neděle, pozdní, odpoledne, večer a noc. Klasika. Děkuju. Ale kdo jsem dotahoval všechny ty jména, Tom Penny, Chrisen, Koston, Salabanzi, byl jsi to ty, nebo jsi tím někoho pověřoval, nebo jsi měl nějaký tým? Hele, to bylo? Ne, takže první ty velký jména, prostě, který sem jezdili, já nevím, Jeff Rowley, Omar Hassan, Brian Patch, Sergi Ventura, prostě, a takovýhle ty kluci, nebo ten Runcliffe Berg, že jo. Spousta mě, Andy McDonald. Remy, prostě Andy. Tak to byli kluci, kteří jezdili za ty firmy, které jsme my vozili. A já jsem se s nima potkával v té Kalifornii. Ale pak, jak postupem ustupoval ten můj jakoby biznis, tak jsem jezdil do Ameriky za kámošema spíš než za nějakým velkým biznisem. A už jsem třeba se s nima tolikrát nesetkal, i když jakoby ty kontakty mám furt na ně. Ale tím, že jsme začali spolupracovat s World Cup skateboardingem, tak Dave Duncan, prostě můj výborný kámoš, že jo, je vlastně takový jejich, bych to řekl, je provádí už jakoby 15 let. Pejtá tam všema, všech něco jako ty, tak pro český skýtě. No, ale on je celosvětový, takže ten prostě na ně jakoby má velký vliv a normálně jezdí za ním, ale mnoho z nich, třeba zrovna Bastien Salabanzi,
a Tom Penny, tak ty sem přijeli na základě toho, že slyšeli, že je to prostě nejlepší závod v Evropě. Takže tak, takže je to takhle ze tří stran, ale prostě posledních 10 let vlastně ani nemusíme dělat nějaký, prostě, že bychom někoho prostě vyloženě zvali a prostě to nějak ani neděláme. Prostě občas máme spíš problém, aby jsme to číslo těch skejťáků stihli za ty 3 dny obsloužit. Proto jsme mimochodem začali dělat před asi 12 lety vlastně evropskou předkvalifikaci v pátek, protože pro nás bylo vždycky důležitý mít to jako open contest, jako otevřený, že to není invitational. Protože my chceme právě přinést tu možnost, aby ty skejťáci, amatéři si mohli zajezdit s těma nejlepšími. Děkuju. Z koho máš největší radost, že kdy přijal na Mystic Skate Cup? To tak nedá vůbec říct. Ne? Nebo tak bylo to ne, v té tak... době, když jste začínali nějaký jméno nebo víc? Kdybych byl blbec, tak bych řekl, že je to Tony Hawk, že jo? Což já neřeknu. Ale i z něho mám radost, protože spousta lidí bylo nadšený, že ho vidí, jo. Nebo že ho prostě krásná Letitia Buffon, je prostě nádherný to, jako prsa. To je hezký, moc, no. Jako hezká holka. Ona skejtuje aj, že? Skejtuje výborně. Ale já nevím, třeba prostě ty kluci... Tenkrát v těch začátcích. V těch začátcích. Tam bylo nějaké jméno, co jsi říkal, tak... To je hustý, tak, že tenhle fakt dojel. No třeba Tim Brouch, který už nežije, že? Jasně, ostrej skejťák, prostě jak břitva, to jako... Rozumíš takovýhle jako kluci, nebo Jeff Rowley prostě. A tyhle si kluci prostě jsou úplně jako jinde. Co táhne sponzory na Mystic Skate Cup? Proč například ČES nebo Škodovka nesponzoruje Mystic Skate Cup? Protože právě neumím v tom chodit. Já neumím dát takzvaný kickback. Prostě. A naštěstí prostě se nám daří díky těm základním sponzorům, který máme. Ať už to je prostě, že dlouhodobě nás podporuje Red Bull, teď nás podporuje 3 roky Etnies, podporuje nás Pilsner Urquell celý dlouhý léta, podporuje nás hlavní město Praha. Tak mám takový základ a okolo toho, když se nám podaří získat třeba nějaký roky GoPro, nějaký roky Nikon, nějaký roky třeba Skullcandy, Volcom, samozřejmě Volcom hodně sponzorovali ve své době, a tak jsme to i dělali celý dlouhý léta, že třeba Vans a Volcom, každá ta firma dala 40 tisíc euro tenkrát, takže jsme mohli mít těch 50 tisíc dolarů prize money. Takže my nejsme jako schopní do tohohle z toho světa proniknout, přestože dneska ve světě se skateboarding využívá pro všechny firmy, včetně automobilových, ať je to BMW, Mini Cooper prostě a tak dále. Jsem viděl na Jamesona reklamu, jak tam byl reklama na Jamesona, tam byl jasně, skate. Tak my prostě do tohohle světa nějak buď neumíme jako vstoupit, a nebo na to možná už ani nemám energii, abych někde prostě leštil kliky a jako... nějak se snažil prostě něco ovlivnit, aby to pochopili. Mě totiž nebaví někoho do něčeho nutit, když to nechápe sám. Takže nám stačí tyhle ty partneři a pak dál to zaplatí lidi na vstupném, že jo. Jo, takže ty nás podporují, ty lidi, co se tam fakt jdou kouknout a baví je to. I když my to furt máme levný, třídenní Mystic Cup, jestli vyjde na nějakou tisícovku v předprodeji, možná ještě levnější na 8 kilo, a pak se koukneš na nějaký přiblblý hudební festival, který stojí na 2-3 tisíce, tak jsme furt hodně levný. Ne, to jo. No. A u vás jako si to užijou i nejenom lidi, co jezdí na skateu, že? Jasně, tam kapely, chodí koncerty. Tam chodí prostě celé rodiny, chodí tam starý pankáči, lidi, co mají rádi muziku. Různý umělci, writeři, kaliči a tak dále. Prosím tě, teď mám tady na tebe, jako v každém díle máme soutěž. Třebu, abys povolil kolečko, dal ho tady na druhou stranu. Co nejkratší časové době. A já ti to odstartuji, dej mi vteřinku. Mm-hmm. Odmontovat a hnedka přimontovat. Dobrý. Tak, je to v sedě samozřejmě. Petr Horvát si chtěl stoupnout minule, tak nemohl. Tak jestli jsi připravený, 3, 2, 1, teď. Pro ty, co nás vidí, nemusím nic popisovat, pro ty, co nás slyší,
Tomáš povoluje kolečko. Ty vole, za kolik to dala ten Horv? Byl horší jak Honza Homola. No jo, ale to jsou malí kluci. Tak pojď sem, ty matko. A na maxu, jo, to musíš dotáhnout, ať se ani nehne. Ať se ani nehne to kolečko. Ty vole, za kolik to dal ten Honza, ty vole. Tak tady to máš. 34 sekund 66 setin, tak zatím jsi první z našich tří hostů, kteří zatím mohli být. Hned za tebou je Honza Homola a za Honzou Homelou trošičku v dáli Petr. Tak Petr, Petr je umělec, ten přesně. Rukama dělat nemusí, to já furt musím dřít na zahradě. Tak, teď tady mám buď anebo. Takže samozřejmě buď anebo mi odpovíš. A kdyby tě k tomu něco napadlo, tak můžeš k tomu něco říct. V krátkosti. Street nebo vert? Street. Blondýny nebo brunety? Brunety. Teplá Plzeň nebo vychlazený Bráník? Teplá Plzeň. Bohnout nebo DJ Loutka? DJ Loutka. ODS nebo TOP 09? ODS. Babiš nebo Zeman? Ani jeden. Slavia Praha nebo Mystic Skate Team na přelomu roku 90 až 2000? Vždycky Mystic Skate Team, to je jasný. Stalin nebo Štvanice? Stalin. Volkom nebo Black Flies? Dneska Black Flies. Halouny nebo Strahov? Halouny. Petr Lévy nebo Petr Horvát? Petr Horvát. Malý nebo velký prsa? Střední. Tráva nebo chlast? Chlast. Baník nebo Sparta? Baník. Češky nebo Slovenky? Češky. Tak, to je všechno. Tak, kdyby ses chtěl z první části říct nějakým moto lidem, pozdravit, rozloučit se s nima, nebo jim říct něco zajímavého, nebo se nějak promovat? Chtěl bych jim říct, že já, kdybych byl bez dětí a mohl bych, tak bych šel normálně bojovat za Ukrajince proti Rusákům. Že Rusáci jsou největší svině, tím myslím jejich jako imperiální vedení té země od doby prostě carů přes Stalina až do dneška. Jsou to zmrdi. A jinak bych chtěl říct lidem moje motto, že každý den je třeba chtít dát víc, než chceš dostat, jinak nebude prostě pokrok. A vaše děti nepřežijou. Děkuji moc. Taky. Tímto Tomášovým vzkazem končí naše první část našeho rozhovoru. Kompletně celý rozhovor si můžete přehrát na herohero.co/podcastskateshop. Děkujeme moc za odběry, za sledovanost a za to, že nás vůbec sledujete. Zatím se mějte grindově. A vidíme se v druhé části. Čus. Ahoj. Tvoje nejšilenější věc? Bylo, že jsem si půjčil od lichvářů prachy. Užívejte život, jako tady Tomáš. Vzal tu kytaru. Úplně ji rošlehla před ním o nějaký tam jako fanbox. Takže nic zvláštního, takže normál. Mu viselo třeba 20 nepraných kalhotek. Holek, u kterých zaskoroval. Tak to bych zrovna od tebe nečekal takovou odpověď. To, co dělají vlastně skejťáci, to je totální extrém. Zbohatnul si na skateboardingu? Hrozných věcí za hranicí zákona jsme udělali jako spoustu.